Nemáte něco, čím bych to mohla zaklepat? Ne. Musím to nějaký ten? Ne. Protože to pak ukulap nestavit ten vrchol, ale když to strašně zbuší. Tak to nic takhle. Ty blbá? Zkus to ještě tím klíčem. Hej, to je moje kružítko, 3. No co? Hej, to bubla. No tak to si píš, že to bubla. Kružítko stojí 6 korun, to neúplně, ne? Tohle stálo skoro 100. Bývalo. A už si mi ulomila kryt. A jsi to ani nepotřebovala tento rok, že? Jo, včera jsem s ním řezala tahák. Jo, to vypadala bude její, taky to já budu taky A cíli, 3 za chvilku ti jede vlak, jako. No já se ani nenapiju, já to otevřu, ty vole, 18% z toho je moje a ani se čas nenapiju. Co to zajímá? 50 když si dala korunu, pane, nebo kolik. 50 ti vratit můžu. Hej, já bych fakt potřeba s tím, že mohla do toho cuknout, víš? Tam máš šutr. No, já protože... Pájo, dones ten šutr. Au! Kde si myslíš, co tam bylo? Myslím, že už všechny studentské hlídky jsou na nás nasměrované. Tak to asi... Tak to chci vidět frajerky. A nepracuji mi to zbytečně. Tak Pájo, drží to. Hej, to se ani nehnulo. Nehnulo. Ej, zkus to tou tuškou. Ale to by chtělo takovou nějakou dobrou tušku. To je dobrá tuška. Taková, s kterou by to šlo. Dneska by to šlo. Musím dělat to právě. Já se cítím nějaký smrátný chlap. Chtěl ti oběd. Dokud tu nevoní vín. Nějaký chlap. Kde? Kde to schováme, až bude tady blíž. Jo, otevřeme to tady, všichni nás nabonzují, že sedíme tady a potom k tady. No, tak to otevři, ty frajerko. SMS. To byla moje, ale Pájo. Tak to písemka, bo víš, protože jsem pálce hovno, vole. Za 3. No, 3 asi dej, vole. Říkám, že to nechádne.